Dobrý den, přátelé. Vítám vás u poslechu dnešního čtvrtečního monitoru. Je 6. května a svátek má Radoslav. Tak hned na začátku, ostatně jako obvykle, popřejeme vše nejlepší všem nositelům tohoto jména a samozřejmě i nositelkám, neb ženský ekvivalent jména Radoslav je Radoslava. Teď, abychom ctíli tradice, tak jen pár informací k tomuto jménu. Radoslav je mužské křestní jméno slovanského původu. Jeho původ je obvykle odvozován od staroslovanského slovesa radět, starat se, a sláva. Novodobější výklad pracuje i se slovem radovat se, takže se také vykládá jako slavící radost nebo radostný. Jméno Radoslav má silně pozitivní znění, které se také odráží v jeho významu. Se jménem se pojí radost, sláva nebo oslavy. Jednoduše, Radoslav se postará o radost svých blízkých. A totež se vztahuje na jméno Radoslava. Tak to byl základní úvod, a teď se podívejme na tento den z jiného úhlu. Jsou májové dny. Je čas vzpomenout si a připomenout pražské povstání v květnu 1945. Abych tady neopakoval notoricky známé věci, tak si dovolím vás požádat o tichou vzpomínku na padlé a zavražděné v těchto dnech před 670 lety a připomenout něco, o čem se příliš nemluví. Nevím, komu co říká pojmenování Úsobská ulice v Praze na Pankráci, něco málo kroků od metra Budějovická. Ta ulice se dnes jmenuje obětí 6. května. Tam se onoho 6. května v samém závěru druhé světové války odehrál děsivý německý válečný zločin, který byl uskutečněn nad civilním obyvatelstvu. Tady příslušníci vojsk Waffen SS vnikli nejprve do domu číslo 255, kde ve sklepě postříjeli civilisty, kteří se zde ukrývali. Zastřelili dokonce i německou příslušnici ve vysokém stupni těhotenství s dvěma dětmi, a to i přesto, že je německy prosila, aby ji ušetřili. Celkem postříjeli 35 osob, zachránilo se 12 lidí, kteří leželi pod mrtvolami a předstírali zabité, a které o tomto zločinu podali později svědectví. Po této děsivé exekuci ještě Němci do některých mrtvol bodali bodáky. Poté vyrabovali a zapálili byty. V jednom z nich našli nemocného a hluchého 68-letého muže, kterého též zastřelili. Vraždění civilistů pokračovalo, když Němci vtehli kolem 21. hodiny do sklepa domu číslo popisné 254, odtud vyhnali 22 osob. Lidé byli nuceni jít do zahrádky domu, kde jim bylo nařízeno, aby se otočili ke zdi a poté do nich bylo stříleno z automatických pistolí. Celkem zde bylo zmasakrováno 16 osob, z nichž pak bylo šest dětí, pět žen a jedna z nich byla navíc těhotná a pět mužů. Jeden muž byl ubyt pažbou pušek, 14-leté dívce byly vypíchnuty oči. Šest osob se zachránilo, když předstíhalo mrtvé, tři z nich však byly těžce raněny používanými náboji Dum Dum. Za dodání stojí, že pachatelé tohoto masakru nebyli nikdy dopadeni a souzeni. Dnes jsou na jmenovaných místech u obytných domů umístěny pamětní desky. Tato historická fakta je třeba neustále připomínat, zvláště dnes. Kdy dochází k bagatelizaci německých zločinů během druhé světové války a ke snaze o přepisování dějin v zájmu těch, kteří by schutí v zájmu svých mocenských a ekonomických ambicí vyvolali další válečný konflikt? Je víc než smutné, že nacházejí své příznivce i v naší republice, a doslova děsivé, že ti militantní příznivci se nacházejí i v nejvyšších patrech naší politické scény. Docela by mě zajímala reakce toho řeporyjského individua, kdyby se ho někdo zeptal na to, kdy postaví pomník těmto zavražděným. A stejná otázka by měla být položena odésáckému Sudetomilovi Fialovi a topácké myslitelce Pekarové. Pirátů se nemá cenu ptát nebo oni díky svému vzdělání a věku si tak maximálně vzpomenou na to, jak si hráli v uhláku na horníka. Ale než se ponoříme do víru mediálního prostoru, tak vás chci upozornit na to, že na konci pořadu budu pro vás mít pár informací. A jdeme na to. Hned na začátku se podíváme na Rustrad R.U., což je ruský portál s názvem Institut mezinárodních a ekonomických strategií. Tam se objevil redakční článek Proč Evropská unie potřebuje vlastní platební systém? Evropa se snaží oddělit své peníze od amerických peněz a zabránit americké kolonizaci. Okamžitým strategickým cílem Spojených států je ekonomická kolonizace Evropy. Což vždy znamenalo převzít kontrolu nad peněžními toky. Ze dvou základních důvodů. Za prvé, vám to umožňuje získat zisk, a za druhé, poskytuje politickou moc skutečnou politickou moc. Jak ukázala analýza odborníků ze Združení Eurocommerce, z každých pěti v platebních transakcích na kartách jakýchkoliv evropských bank, jsou čtyři zpracovány americkými systémy Mastercard a Visa. Už to není jen nadvláda, je to přirozený oligopol, který postupně pohlcuje evropský finanční trh. Tři desítky předních evropských bank a finančních společností, které si konečně uvědomili neschopnost čelit tomu samému, vytvořili fond ve výši 30 milionů eur. Aby vytvořili svého vlastního evropského finančního šampiona, schopného postavit se na stejnou úroveň jako PayPal, Mastercard, Visa, Google a Apple. Mezi iniciátory patří mimo jiné Deutsche Bank, BNP Paribas, ING, Unicredit a Santander, které zpracovávají více než polovinu všech plateb v Evropě. Okamžitě zarážející je, že všechny zmíněné organizace splňují dvě kritéria. Na jedné straně jsou největšími hráči na finančním trhu v Evropě, na druhé straně nejsou součástí amerických nebo britských nadnárodních finančních holdingů. A tato náhoda je stěží náhodná, spíše naopak. Evropské velké peníze si konečně uvědomili potřebu sjednotit se, aby získali příležitost bojovat o život v supertěžké lize světových financí. V tomto ohledu je podporuje Evropská komise a finanční regulační orgány eurozóny. Hlavním problémem Evropy je její roztříštěnost. Ne, formálně je EU velká, zaujímá celý kontinent, ale její platební systémy jsou často omezeny na území jednotlivých zemí. Nepřijímají ani neposílají platby ani do sousedních evropských zemí. Taková je chamtivost v naději, že překoná konkurenci a stane se největší podle staré metody. Pokud by kromě Evropy na světě nebyly žádní další finanční žraloci, hra by měla smysl. Ale nyní tento boj ve stylu každý pro sebe začal představovat hrozbu pro finanční budoucnost Evropské unie a po ztrátě kontroly nad finančními toky i její politické perspektivě, protože bez peněz není síla. Evropská iniciativa pro padby, EPI, by měla tento problém odstranit do poloviny roku 2022 a zajistit tak globalizaci služeb nejprve v rámci Evropské unie a z dlouhodobého hlediska vytvořit základ globálního pokrytí světa. Chcete-li poslat PayPal, Mastercard, Visu, Google a Apple k hranicím pouze zóny vypořádání dolaru? Bude-li úspěšný nebo ne, nyní se stává téměř klíčovým indikátorem, který určuje odpověď na otázku o perspektivách evropské geopolitické subjektivity a její schopnosti utvářet v novém světě svůj vlastní izolovaný ekonomický klaster. To také dokazuje loajalitu ruského rozhodnutí vytvořit platební systém MIR a potřebu vyvinout maximální úsilí na jeho podporu při nejmenším v EAEU, tedy Eurazijském ekonomickém svazu. A budeme pokračovat ze stejného portálu. Zelenský prodal Ukrajinu. Sluhalidu, tedy v uvozovkách sluhalidu. Udělal to, na co si dosud žádný prezident Ukrajiny netroufl. V názvu článku se ani v nejmenším nepřehání. Prezident Ukrajiny podepsal zákon s neurčitým názvem o změnách některých zákonů Ukrajiny vztahujících se k podmínkám prodeje půdy zemědělských pozemků. V souladu s tím bude od 1. července 2021. Zrušeno moratorium na prodej zemědělské půdy, které v zemi platí již 18 let. Toto je důležitý manévr pro odstranění poslední zbývající pokličky z hrníčku majetku, který lze ještě odlít. Rozloha zemědělské půdy na Ukrajině dosahuje 17 milionů hektarů, z toho 10,5 milionů je v dlouhodobém pronájmu podnikatelských subjektů a asi 3 miliony jsou v soukromém vlastnictví. Celkově tuto půdu vlastní asi 7 milionů občanů, tedy 16% populace. V současnosti se ceny pozemků na Ukrajině pohybují mezi 12 amerických dolarů poblíž křivého rohu a 3 tisíc dolarů v záporožské oblasti za hektar. V průměru to představuje přibližně 2000 dolarů. Podle odborníků Světové banky v počátečním období vzniku volného trhu se zemědělskou půdou vzroste průměrná cena hektaru na nejméně 3 až 3,5 tisíce dolarů a v nejatraktivnějších oblastech lehce kolem 6 tisíc. A to je teprve v počáteční fázi, kdy se očekává, že do země vstoupí velké mezinárodní zemědělské korporace, kterým latifundisté nakonec svá aktiva prodají buď k dlouhodobému pronájmu nebo jednoduše definitivně. Na základě neformálních průzkumů dospěli analytici k závěru, že nakonec bude prodáno asi 40% půdy a 60% bude pronajato. Přičemž tržní cena hektaru má reálnou šanci dosáhnout 6 000 dolarů. Uhrnem to znamená, že Zelenský svým rozhodnutím Uvedl do prodeje aktivum v celkové hodnotě 1,8 miliard dolarů. Stát ho navíc získá pouze 30 protože privatizace půdy bude probíhat podle sociálně nízkých sazeb ve výši 70 až 80 současné tržní hodnoty. Zbytek půjde do kapsy nových majitelů. Ironií toho, co se děje, je to, že doslova všichni Ukrajinci s výjimkou několika procent bankéřů a makléřů, kteří očekávají, že si dobře přihřejí polívčičku na transakcích, oficiálně staví proti povolení volného obchodu se zemědělskou půdou, prý národní dědictví a tak podobně. Navíc existuje vážné riziko, že bezohlední cizinci vykoupí úrodnou černou půdu, Odtěží a vyvezou do některých Emirátů nebo Kataru. Ve skutečnosti však všech těch 7 milionů současných dlouhodobých nájemců sní o tom, že se ne draze stanou majiteli, buď aby rychle zbohatli prodejem, anebo aby se změnili na bohaté rentiéry. Konec konců 1,80 miliard je 1,80 miliard dolarů. Dříve, Dokud zemědělství zaujímalo 6 až 8 ukrajinské ekonomiky, politická otázka nepochybně dominovala nad ekonomickou. Lidé, zejména pak důležití lidé, měli dostatek jiných, mnohem výnosnějších zdrojů výdělku. Takže bylo možno udržovat moratorium. A nyní přišla doba hladová. Není čas na vyšší principy. Co je ještě komičtější? Nebyl to Porošenko, dříve ostře kritizovaný ze všech politických táborů, zejména z řad populistů, jako drzý kšeftař. Byl to Zelenský, jehož si Ukrajinci vybrali, protože to je náš člověk. Člověk z lidu, tedy v uvozovkách, náš člověk a člověk z lidu, který dal poslední národní rezervy do nestydatého prodeje. To už však není důležité. Mouřenín udělal svou práci, mouřenín může jít. A když to předchozí bylo o penězích, tak budeme pokračovat ve stejném duchu. Celkem nerad cituji seznam zprávy, neb když se v žumpě šťourá, tak to pekelně smrdí. No a to je případ toho, co tenhle pochybný server napsal. Euro místo koruny. Češi mění názor příznivců evropské měny přibylo. U Čechů rostou sympatie k euru, ukázal nejčerstvější průzkum Eurobarometr. Svou zemi jako součást eurozóny by rádi viděli dvě pětiny obyvatel. Podpora měnové unie je podle nejnovějších dat vůbec největší za posledních deset let. Kam se stácí odpor Čechů k euru a eurozóně? Čerstvá data jarního průzkumu Eurobarometr ukazují, že podpora přijetí eura za jeden rok vzrostla v Tuzemsku o celý dvojnásobek. Hm, hm. Takže Eurobarometr. Holt přání otce myšlenky, že jo? Nepochybně propaganda na přijetí eura zaplacená nejspíš příznivci těch, co by se rádi po volbách viděli ve vládě. Hold rána k sedá. Je zřejmé, že nás EU chce mít pod totální kontrolou proti možnému pozdějšímu vystoupení z toho šíleného spolku, co se vymknul kontrole normálních lidí. Přiznám se, že ve svém okolí neznám vůbec nikoho, kdo by to prožlúklé euro chtěl, ale asi se nepohybují v té správné společnosti. A slyšeli jste ty uvozovky ujmen správné společnosti nebo ne? Mezi těmi, co v posledních letech vystudovali pochybné obory na univerzitách Karlově, Masarykově či podobných superkvalitních vzdělávacích domech. Asi to nechápu, vždyť mám před očima to, jak moc euro pomohlo Řecku. To by mě fakt zajímalo, jak to dělají třeba v Dánsku, že bez eura vůbec ještě žijou. Na chvíli se podívejme do Francie. A ať si říká Macron, co chce, a snaží se situaci v zemi jakkoliv zlehčovat, je jisté, že nejen generálové nebo Marine Le Pen, ale také nejméně polovina lidí ve Francii ví, že je situace velmi vážná, dalo by se říct, že jich v zemi probíhá válka s islámem. Francie je tak zářným příkladem toho, jak dopadne každá multikulturně obohacovaná země. Několik dní zažívá několik francouzských měst v oblasti Lille hektické večery s ohňostroji a střety s policií. Asi 20 lidí bylo začeno. V mateřské škole Béronží Hachet ve čtvrti Faubourg de Véčin v Lille vypukl ve čtvrtek kolem 20. hodiny požár. Na místo rychle dorazila záchranná služba. Trvalo hodinu, než se hasičům podařilo zvítězit nad plameny, hasiči zachránili dvě třetiny budovy, ale byli cílem palby ze strany gengu, který nechtěl, aby školka byla uhašena. Policie a městská policie pomohly snížit napětí a zabránit šíření požáru. Nedošlo k žádným zraněním. Kriminální brigáda městské bezpečnosti vlil zahájila vyšetřování. Prokuratura potvrdila, že včera brzy ráno vyšetřovatelé zatkli dva podezřelé, včetně jednoho nezletilého. Zapálení školky bylo na videozáznamu pořízeném v noc incidentu v sousedství, kde byl nakonec identifikován jeden z podezřelých. Oba muži byli vzati do vazby. Není známo, zda jsou zapojeni pouze do požáru, násilí proti hasičům nebo obojího. Vyšetřování pokračuje. No a k tomu připojíme to, co uveřejnil francouzský portál 7 ze 7. 22-letý imigrant, který konce minulého října podřezal tři lidi v kostele v Nic, de facto konstatoval, že to byl vlastně náhradní program. Chtěl jsem podřezávat lidi na Eiffelovce, ale lístek byl moc drahý, stojí v jeho mobilu. Když se vypravoval do Francie, napsal SMS svému kámošovi – Zejďte, do Francie, do té země psů a nešlechetníků. Když v zjistil, že lístek na vlak do Paříže stojí 150 euro, napsal: Zůstávám tady, k tomu, co mi Aláh umožní. Tak to jen v krátkosti k těm obohasovačům. A půjdeme dál. Jak už jsem tu několikrát říkal, tak pokud se chci podívat na portál Zjedavec, tak se na mě okamžitě začne šklebit varování, že webová stránka zvědavec.org je šiřitelem sporného či konspiračního obsahu. Což říká jakýsi spolek pro bruselských zmetků, co si říkají nadační fond nezávislé žurnalistiky. Tak tedy, teď hubky dubky, honem se na něj podívejme, protože na rozdíl od těch protežovaných, třeba těmi, co si založili výše uvedený pochybný spolek, se tam něco zajímavého dočteme a něco zajímavého dozvíme. Podíváme se tedy na úvahu Miroslava Miklíka: svobodné úvahy o současném světě. Lidstvo letos úspěšně vstoupilo do druhého roku třetí světové války. Z globálního pohledu je tedy už téměř jisté, že se tento pokus konečně podařil a válka se už bude vyvíjet jen podle plánu zadavatelů. Zvláštností této války je, že hromadným nepřítelem všech je už všechno lidstvo. Pokud však lidé nepochopí svou úlohu v celém procesu, budou i přes masovou účast pouze jediným poraženým. Vyplývá to jednoznačně z analýzy záminky války vydávané, jako vždy za příčinu, dále z celého jejího průběhu a nakonec i z předpokládaného cíle globální vojny. Zámínkou ke spuštění už dlouho tajnými službami pečlivě připravované akce bylo vypuknutí epidemie relativně málo smrtného koronaviru v čínském Wuhanu na podzim roku 2019. Je lhostejné, jestli byl virus uměle připraven a záměrně uvolněn, nebo se jednalo o mnohem méně pravděpodobný náhodný přenos viru netopíru na člověka. Důležité je, že v obou případech se až následným cíleným řízením dosáhl žádaný a toužebně očekávaný výsledek takzvaná pandemie. Je to zřetelně vidět z toho, jak neúměrně velký význam se relativně málo vážné nákaze připisoval. Jak VHO ochotně a rychle změnila dosavadní hodnotící kritéria pro oficiální vyhlášení pandemie, a jak neobvykle široká publicita se jí poskytovala a stále poskytuje ve všech sdělovacích prostředcích. Rychlý přechod lokální epidemie v celosvětovou pandemii tedy nespůsobila ani průměrná nakažlivost viru, ani tehdejší úroveň mobility občanů mezi střední Čínou a ostatními světadíly. Dokonce se nejdřív nenakazila ani celá Čína, Přestože byla zdroj z nákazy nejblíže a komunikační vazby s provincií Wuhan měla nejtěsnější. O raketový start pandemie, lépe řečeno o raketový start informací o pandemii, se svorně postarala hrstka nejvlivnějších světových lídrů a odvozeně všech jejich satrapů, ale vý podíl na tom měli a mají i poslušně a systematicky pracující prostředky masového šíření informací, tedy stručněji Propagandistická mašinérie. Jak je z historie vojenství známo, propaganda je v každé válce důležitější a potřebnější než všechny známé i tajné zbraně dohromady. Počítá je v to i ty protivníkovi. Propaganda totiž dokáže masově vzbudit v důvěřivých lidech nejen bojovou náladu a příkladné hrdinství, ale i naopak, a to se právě teď děje, Stimulovat všudy přítomný, síly podlamující a demoralizující strach z nákazy, a tím i velkou nedůvěru až nevraživost k ostatním lidem. Stav společnosti, kde má každý strach z každého a tak upadá přirozeně stmelující komunikace, je nejtajnějším a nejverucnějším přáním každého vůdce, protože umožňuje dlouhodobě používat jakékoliv metody vládnutí. Každá možná opozice je automaticky jen slabá a snadno potlačitelná, zvláště když se jí dá lehce nalepit hanlivá nálepka společensky nebezpečných konspirátorů. Můžeme tedy s úspěchem hádat, jaké asi dostali na konci tisíciletí plánovači tajných služeb od svých lebodárců zadání na novou velkou úlohu. A protože ji splnili výborně, odměny nebudou určitě malé, už jen proto, aby nebyli v pokušení, že by nějaké informace přece jen mohly uniknout. Proč však byl a je stále potřebný celosvětový strach a nedůvěra? Samozřejmě, že je to jen první, ale hned ten nejpříhodnější a nejefektivnější krok k vytoužené světovládě, tedy k jednotnému informačnímu řízení celého lidstva. Přestrašené a atomizované lidstvo bude mnohem snadněji ovládnutelné. Zpočátku několika málo despotickými elitami a později už jen jedinou vítěznou. Aby se zlomil jakýkoliv odpor proti novému světovému pořádku, budou pod dojemnou záminkou o minimalizaci počtu obětí dlouhodobě a opakovaně probíhat zastrašovací a demoralizující kampaně zaměřené proti celému spektru populace. Povinné nošení roušek, později respirátorů, možná i ochranných obleků. Zákaz všech kulturních a společenských akcí, včetně schromažďování v rodinách. Dlouhodobé uzavírání všech typů škol. Opakované uzavírání celé ekonomiky. Omezení a zákazy cestování, včetně zákazu vycházení. Omezování dostupnosti zdravotní péče. Průběžné a neustálé povinné plošné testování opakované a stále povinnější plošné očkování, cyklické povolování a přitahování předchozích opatření a mnohé jiné, ještě nevyzkoušené, masové akce proti všemu obyvatelstvu. Podle vyjádření všech vládních činitelů už každé z těchto tzv. protikovidových opatření mělo buď samo, nebo i v kombinaci s dalšími už dávno a zásadním způsobem ovlivnit průběh šíření nákazy a mělo vždy znamenat i konečný zlom v boji proti pandemii, aby se život obyvatelstva mohl konečně vrátit do normálu. Všechny sliby a ujišťování se však nikdy nenaplnili a ani naplnit nemohli. Tato pandemie totiž není ani tak problém epidemiologický nebo zdravotnický, jako hlavně a výsostně politický. Proto i následky všech nanucených opatření se hodnotí jen politicky, tedy jen ve vztahu k vysněnému cíli, a tím je celosvětová vláda. Každý z těch, co o dosažení tohoto cíle usilují, je správně přesvědčený, že jen nevědomé a zastrašené obyvatelstvo bude ochotné zaměnit třeba i bídnou lokální demokracii za zpočátku nutně despotickou světovládu. Proto je nezbytně nutné neúnavně a starostlivě živit veliké zastírací pandemické strašidlo stále rostoucími počty nakažených, hospitalizovaných a obětí covidu i s covidem, stále novými a nebezpečnějšími mutacemi, dalšími účinnými vakcínami a účinnějšími vakcínami a masovými testovacími a očkovacími kampaněmi. Velmi se také osvědčilo střídavé uvolňování a zpřísňování proti covidových opatření, dávajících lidem naději, že se vše ještě může vrátit do zaužívaných kolejí. Ale návrat zpět už není ani plánovaný, ani možný. Stačí se jen podívat na dosažené výsledky na úrovni malého středoevropského státu. Přestože počty zemřelých na covid nebo i s covidem nedosahují ani počty obětí nejčastějších civilizačních nemocí, uzákoněný je hned celostátní nouzový stav. Zdravotní péče občanů je omezená, protože podfinancované zdravotnictví z ekonomických důvodů automaticky upřednostňuje státem dotované covid pacienty. Školství je už druhý rok v rozvratu. HDP klesl o 10%, zadlužení státu prudce vzrostlo nerozváženými nákupy, nezaměstnanost stoupla o polovinu a bude dále růst. Víc jak tři čtvrtiny obyvatelstva se brzy propadnou do pásma dlouhodobé chudoby. Zkrátka a globálně, všechna dosavadní opatření všech vlád zemí celého světa mají už teď za následek jen výrazné zhoršení situace velké většiny vlastního obyvatelstva, a konec proti-covidového boje je stále v nedohlednu. Toto neradostné konstatování však znamená jen jediné, totiž, že válka je teprve v počátečních fázích. Bude trvat, tak jako každá dosavadní řádná válka, přibližně 8 roků a vyžádá si od ustrašeného obyvatelstva ještě mnohem větší oběti. Lidová moudrost říká, že každé zlo je i k něčemu dobré, Může snad tato krutá válka proti lidstvu přinést lidem i nějaké zlepšení? Paradoxně může, ba dokonce i musí, a to hned několik. Za prvé, protože vždy až po válce a po prohrané zvlášť se stane každý voják generálem, všichni tak po jejím neslavném skončení konečně rázem pochopí, co bylo její hlavní příčinou a záměrem a budou instinktivně hledat způsoby, jaký do budoucna zabránit. Za druhé. Před všemi se v plné nahotě ukáže ničemný charakter vládnoucích elit, co by snad konečně už mohlo vést aspoň k položení základu nového systému organizace lidstva odolnějšího proti zneužívání moci. Za třetí Lidstvo dále snad pochopí, že nikoli vnucovaný panický strach z druhého člověka, ale naopak vzájemná důvěra a ochota mohou jedině pomoct při budování nového postcovidového světa. Za čtvrté, ostudný předválečný kapitalismus, který jsme si už všichni stihli osvojit, bude, doufejme, konečně veřejně odsouzen pro svou kořistnickou, egoistickou a chamtivou povahu, a bude nahrazen novým společenským řádem, založeným na uvědomělé nezištnosti a dobročinnosti. Za páté, propad světové ekonomiky a hmotná nouze velké většiny obyvatelstva zase povedou k přirozenému poklesu spotřeby i výroby a tím i k zmenšení ekologických dopadů civilizace na planetu Zem. Kdyby se aspoň jeden z uvedených válkou vynucených a vyhrocených následků podařilo splnit, nebyly by její oběti marné, protože by bylo, byť za cenu válečných strát, dosaženo výrazného společenského pokroku v relativně krátkém čase, co se v dobách míru běžně podaří až po několika generacích. Co tedy máme dělat my, frontoví vojáci nedobrovolně nasazení do války? Proti jednotnému organizování obyvatelstva celého světa netřeba bojovat, protože je to nutný a logický stupeň ve vývoji lidstva. Už teď jsme téměř všichni spojeni celosvětovou informační sítí a pilně se učíme i budoucí úřední jazyk. V tomto smyslu bude světovláda pokrokem. Kvalita světovlády bude záviset od úspěšnosti naplnění bodu 2. Význam bodu 3 spočívá v tom, že je ho možné a aj nutné prosazovat už hned od začátku války, protože je nejen zcela v našich silách a možnostech, ale i výrazně snižuje krutost a nelítostnost bojů a jejich následků. To je jediné, co můžeme my, řadoví vojáci, efektivně vykonávat a nešetřit přitom silami ani odvahou. Odměnou nám pak bude, že i my sami Budeme útrapy války snášet lehčeji, neboť svěřená bolest je vždy už jen poloviční. Body čtyři a 5 budou druhotnými, určitě dopředu neplánovanými, ale zcela nevyhnutelnými důsledky globální války. Z tohoto rozboru vyplývá pro nás lidi jen jediná úloha zůstat lidmi i během války a zcela se soustředit na to, Abychom po válce dokázali být ještě ličtějšími. Jinak budou všechny oběti zbytečné a podobné války proti nám budou naše elity opakovat tak dlouho, dokud se to nenaučíme. A další věc. Kdyby to nebylo tak vážné, tak bychom to mohli považovat za úsměvné. Taky jste to četli? Frustrace a znechucení. Takové byly pocity dětí a rodičů po pondělním testu z matematiky u státních přijímaček na střední školy, protože deváťáci u přijímaček tvrdě narazili. Na sociálních sítích se začaly hromadit stížnosti, že byl test letos příliš těžký, příliš složitý a tak dále a tak podobně. Deváťáci a zejména pak jejich rodiče se pohoršují, že Cermat vůbec nevzal v potaz distanční výuku, jímž byli deváté ročníky podrobeny skoro celý rok. Test z matematiky byl šílený, fakt hodně těžký. Ze začátku to ještě šlo, pak ale přišly slovní úlohy a geometrie, kterou jsme si neměli šanci během distanční výuky příliš vyzkoušet a naučit. Tak to popsal jeden patnáctiletý chlapec. Podle něj i spolužáci a kamarádi, s nimiž se na dálku spojil, hovořili stejně. Většina z nich pod reakcí, které obdržel na matematice, pohořila. Ale to je přece dávno známo, že v této zemi jsou znalosti zejména dospívajících a zvláště v matematice naprosto tristní. A k tomu si připočítejte, jak u nás vypadalo školství v posledním roce. Proto nelze svalovat jen na děti neschopnost celé školské infrastruktury. Zajistit kvalitní výuku v celém rozsahu znalostí ze základní školy a je lhostejno za jakých třeba covidových okolností. Tady je nutno konstatovat, že znalosti dětí ze základech přes střední školy až po vysoké vykazují znalosti v takovém rozsahu, jaký současný systém požaduje. To je naprosté zhloupnutí obyvatelstva, nep nevzdělané masy se lépe ovládají. Teď přijde ale. Je ovšem zajímavé, jak okamžitě ti neúspěšní začnou vykřikovat: Je to zcela ve stylu českého vzdělávacího systému zadupat sebevědomí co nejhlouběji. Pravdou naopak je, že děti jsou stále víc a více drzejší, línější a těch, kteří mají o sobě velice vysoké mínění, jež není podloženo erudicí, je u nás, jak se říká, přehršel zvláště když je jim odmala vtloukáno do hlav a čest výjimkám, že za každý neúspěch může někdo jiný. Tu špatní kamarádi, tu učitelé. Ve sportu si na ně zasedli rozočí a tak bychom mohli pokračovat do nekonečna. A podle převážné většiny rodičů, ti hlupáci v okolí nepoznali, že je jejich dítě tak geniální, že nad něj není. Na co by tedy mělo umět řešit nějaké matematické úkoly? Vždyť to jejich dítě bude při nejmenším ředitelem země koule, nebo ajťákem či youtuberem. Teď už jen zbývá zavést do škol přijímačky ohledně počítačových her. A jít do učení na nějaké řemeslo? No foj. Jen těm mladým bude potřeba vysvětlit, že Wolfgang Amadeus Mozart nebyli tři bratři, kteří vymysleli ruchadlo. A teď se podívejme na to, čím pak nás zase oblažila naše milovaná Evropská unie. V reji okolo covidu, uhlíkových stop a třeba manželství pro každého, ze kterého soudím, že tím pádem mohu oženit sousedova syna s kočkou, která se mi noc co noc courá po zahradě, zanikla další bruselská lahůdka. Europoslanec za SPD a troufám si tvrdit, že nejlepší, který byl kdy do europarlamentu od nás zvolen, totiž Ivan David, upozornil na to, že od 1. ledna 21 je v EU zakázána porážka hospodářských zvířat v drobných chovech. Tento návrh je důsledkem snahy nadnárodních korporací, které jsou skutečnými vládci Evropské unie, učinit přítež drobnému hospodaření a samozásobitelství. Zatím u nás korporace ovládají asi 80% trhu, ale snaží se ho ovládnout ze 100%, aby mohli ještě účinněji diktovat ceny. A protože se furt jen mluví o covidu, vrběticích a geniálním debil bloku a zlém Zemanovi, tak si drobní chovatelé a zemědělci toho možná ani nevšimli. Zatím, ale opravdu jen zatím, nepřišly na řadu sankce. Tady zcela jasně vidíme, že EU nepomáhá, ale škodí a to ve všem, na co sáhne. Takže čím dřív z ní vypadneme, tím lépe. Odezva na toto nařízení je natolik negativní, že Evropská komise se lekla a pravděpodobně ustoupí v případě drůbeže a králíků. Ale jinak je zásadová. Naprosto nehodlá ustoupit v případě prasat, ovcí, kos a hovězího dobytka. Trvá na tom, že bude na nejvýš možné provést domácí porážku za přítomnosti veterináře, aby bylo garantováno náležité zabití zvířete, ale pak musí být zabité zvíře transportováno na jatka, která mají příslušnou akreditaci, kde bude zvíře zpracováno a chovatel si pak zpracované maso může odvést. Tento postup by natolik a zásadně prodražil domácí porážku takže by se stala ekonomicky neúnosnou a tudíž by vedla k zániku drobného chovu. A o to přece jde, nebo ne? SPD zásadně nesouhlasí s takovým postupem Evropské komise, NEP podporuje domácí chovy a malovýrobu, včetně domácího zpracování, které je tradiční součástí venkovské kultury. Takže závěrem něco z oboru metrologie, Což je vědní a technický obor, který se zabývá měřením různých technických a fyzikálních veličin. Pokud si někdo řekl, že to s těmi domácími zabíjačkami nijak nesouvisí, tak jej rychle vyvedu z omylu. Halal a košer, což je jedno a to samé, v tom si muslimové a židé nemají co vyčítat, tak to se může. Pokud tedy nevíte, jak vypadá a jak měří dva různé metry, tak si napište do Bruselu té skvělé Evropské unii a ona vám ho poskytne, například prostřednictvím domácích zabíjaček. Jen jsem zvědavý, jak k tomu přistoupí naši kriminalisté, aby náhodou neměli nějaké potíže, oni totiž ve své hantěce pro násilí a vraždy v rámci rodin používají výraz domácí zabíjačka. A nyní se podíváme na glosu Michala Boka, který dlouhodobě žije v zahraničí a píše pod pseudonymem, protože nechce svého zaměstnavatele vystavit tlaku politicky korektních aktivistů. Svou glosu uveřejnil na parlamentních listech pod titulkem: Ve 39. zdravili okupanty pravicí, po 48. věšeli pepolky Sovětského svazu. Nikam nezmizeli, jsou tu zase mlčící většino pozor. Vítejte v Česku 2051. Uzákonění manželství pro homosexuály, alžbětko přilepené vteřinovým lepidlem k silnici, Evropská unie vehající miliardy do boje za záchranu planety, nebo třeba hnutí vyzývající lidi, aby neměli děti. To vše se u nás nebo v blízkém zahraničí děje už dnes. Teď a tady a bude hůř. Zastavme se u několika fenoménů, které v současnosti otřásají západem. To, co nám přišlo nebo stále ještě přijde jako šílenost, je již let kde realita. Tak se podívejme na nástin, jak by to také mohlo vypadat. Zažíváme éru progresivního nástupu progresivismu politice, médiích a obecně na nejrůznějších vlivných místech ve společnosti se začínají prosazovat hnutí prosazující extra privilegia pro vybrané vyvolené. K těmto aktivistům se připojují celé zástupy užitečných idiotů, kteří se vyžívají ve virtue signalingu, surfují na mordní vlně, veřejně manifestují své ctnosti. Takže napíšou srdcerivný příspěvek na sociální sítě na téma, jak je špatný Donald Trump, nebo se třeba vyfotí s tím, jak přispívají nějaké drobné na charitu. Obzvláště bizarní jsou v tomto pohledu nejrůznější celebrity v úlozovkách celebrity, které jsou schopné ze svých přepichových vil s energetickou spotřebou větší než vesnice v nějaké zemi třetího světa kázat nám všem ostatním, jak se máme v zájmu planety uskromnit. Nebo podobně letět privát jetem na konferenci o ochraně životního prostředí, kde se má diskutovat mimo jiné i o omezení letecké dopravy. Podstatným rysem všech těchto užitečných idiotů, ať už v podobě celebrit nebo v podobě Pepy odvedle, co vám pokaždé, když ho v domě náhodou potkáte na chodbě, okamžitě začne vyprávět, že je vegetarián a jak je skvělé nejíst maso, a jak byste to taky měli zkusit, je to, že zoufale hledají společenské uznání a bezmezně touží potom, aby je někdo obdivoval. Je to přesně ten typ lidí, kteří by v roce 1939 nadšeně zdravili okupanty s dviženou pravicí. Po únoru 1948 vyvěšovali praporky Sovětského svazu, v 68. vítali vstup bratrských armád a po sametové revoluci byli těmi nejzarputilejšími antikomunisty. Tihle lidé ale nejsou ten skutečný problém. Tihle půjdou vždycky s tím, co bude zrovna módní. Sice si rádi hrají na trendsettery, ale ve skutečnosti jsou akorát otroci trendů, kteří jdou jen dnes za tím, co si včera přečetli v novinách. No a pak je tady ten zbytek, my všichni, mlčící většina. Nic z toho, co tlačí aktivisté, nechceme, ale protože máme svoje vlastní starosti a protože na rozdíl od aktivistů nejsme přisátí na cecíky peněz ze státního rozpočtu, zmůžeme se jen na pasivní odpor. Výsledkem je, že progresivní menšina se zarputilostí parního válce pozvolna, postupně a systematicky tlačí svoji agendu. Včera to byly homosňatky, zítra to budou adopce pro všechny a pozítří vám sociálka odebere dítě, protože jste nevyslyšeli jeho vnitřní hlas a nenechali svého chlapečka ve třech letech přeoperovat na hočičku. A to se děje a začíná dít už dnes. Takže známe třeba nehezký případ z Texasu, kdy se při rozvodu přou rodiče o děti a vstupuje do toho, že matka chce umožnit tříletému synovi, aby se identifikovali jako dívka. Nejsme tak svědky nahodilých a nesouvisejících událostí, ale trendu. Čelíme snaze o kulturní revoluci, která má za cíl přeformátovat naši civilizaci, vyvrátit jí z kořenu a nastolit nový, lepší svět. A jak by takový nový, lepší svět v očích aktivistů měl vypadat? Pojďme se podívat do Česka roku 2051. Svět, který přichází. Pokud se současné trendy nezmění, pak v Česku v roce 2051 budeme žít v pokrokové zemi zalité sluncem, u každé veřejné budovy budou existovat mohutné přístavby, které budou hostit oddělené toalety pro všech 76 pohlaví, které se stát rozhodl uznat. Pro občany to má spoustu výhod. Každý se totiž může identifikovat, jak se mu zrovna zamane. Můžete být nebinárním avokádem, stejně jako genderfluidním banánem preferujícím polyamorní vztahy. Pozitivním efektem je, že odpadly fronty u záchodků, protože z nějakého nepochopitelného důvodu se lidé začali identifikovat zrovna s tím pohlavím, u jehož záchodků je ta nejmenší fronta. Manželství se konečně podařilo uzákonit pro úplně všechny. Jsme před cefér. Po zavedení homosexuálních sňatků stát v roce 2027 uzákonil i mnohoženství a mnoho mnohomužství. Vůbec není pravda, že to prosadili progresivisté proto, aby se zalíbili muslimům, které k nám v rámci migračních kvot přerozdělila Evropská unie. Takové zlé věci říkají jen šovinisti a fašisti. Ale stát neskončil jen u poligamie. Hned na Nový rok 2051 se Franta z Frenštátu oženil se svou celoživotní láskou ovcí olinkou. Stali se tak historicky prvním párem, který v rámci akce Manželství pro všechny uzavřel sňatek mezi člověkem a zvířetem. Česká republika se tak konečně zařadila mezi pokrokové západní země, kde jsou podobné sňatky možné již od doby, kdy vědci z fakulty humanitních studií Frankfurtské univerzity prokázali, že stejně jako se člověk může identifikovat jako genderově neutrální a sexuál, může se naopak i zvíře identifikovat jako heterosexuální žena. Průlomový rozsudek v tomto směru nastal v roce 2032, kdy Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku přiznal lidská práva šimpanzi Francovi z nizozemského Maastrichtu. Od primátů pak byl už jen krůček k ostatním savcům a aktuálně evropské špičky s podporou vědců ze všech humanitních a fakult Unie intenzivně diskutují, že je v rámci rovnosti potřeba tato práva rozšířit i na plže, mlže a hlavonožce. Je to ale vlastně jedno. Manželství ztratilo svůj význam. Děti se totiž po staru rodí už jen těm nejchudším. Každý trochu movitější nebo alespoň ze střední třídy si už dávno nechává děti na zakázku pěstovat v pronajatých dělohách žen z Ukrajiny a střední Asie. V konfigurátoru si můžete vybrat a nastavit vše od výšky přes barvu očí až po barvu a typ vlasů. Vysoká inteligence a talenty třeba na sport jsou samozřejmě za případek. Poslankyně Českého zemského sněmu Jana Maláčová, která již brzy oslaví 70. narozeniny, zrovna nedávno navrhla, aby stát začal dotovat výrobu dětí na zakázku, reguloval obchod s nimi tak, aby se mohl provozovat jen v prostorách certifikovaných EU a hlavně, aby byly operace na změnu pohlaví plně hrazeny z veřejného zdravotního pojištění. Evropský parlament, který se v mezičase stal hlavní a jedinou institucí v celé EU s právem přijímat zákony, se návrhem Maláčové bude zabývat na svém nejbližším jednání. V kuloárech se proslýchá, že by výše dotace mohla činit až 100 000 nových eur. Staré euro se totiž v roce 2040 zhroutilo a celá Evropská unie musela projít bolestivou měnovou reformou, která občany připravila o veškeré úspory. To však všichni v rámci budování lepší a jednotnější Evropy s nadšením přijali. A podvratné antievropské živly už přes deset let úspěšně potlačuje evropská armáda v Apeninách a Pirenejích. A je jen otázkou času, kdy se eurounijním hrdinům podaří obnovit kontrolu nad ostrovy v Egejském moři. Stane se to. Zní to bizarně, ale vektor současného vývoje je neúprosný. Pokud se aktivistům a jejich užitečným idiotům nevzepřeme my, mlčící většina, hrozí, že něco podobného, výše popsaného, se skutečně stane. Maova kulturní revoluce v Číně měla na svědomí desítky milionů mrtvých. Současná kulturní revoluce se tváří míru milovně a patrně při ní nebudou lidé umírat, pokud tedy pomineme náhodné oběti souvisejících s akcemi kdy aktivisté například blokují dopravu, čímž můžou způsobit nejrůznější nehody nebo i větší akce, kdy třeba zástupci britské Extation Rebellion vymlátili nedávno banku HSBC. Mrtví možná nebudou, ale desítky milionů zmařených lidských životů, uvežených v rámci ideologického boje za bezuhlíkatou planetu do bídy, bude smutným vysvědčením všech těchto aktivistů. Nevyhnutelným důsledkem pak bude úpadek Evropy, potažmo celé západní civilizace a svět, kterému bude dominovat Asie. Naštěstí ještě není pozdě tohle zastavit. Za několik málo minut monitor přistane u mola, aby počkal do pondělí 10., kdy se vydá na další plavbu. Ale než se rozloučíme, tak tu mám pro vás pár informací. Jak jsem upozornil na začátku dnešního monitoru, tak tu mám pro všechny pozvánku od Lenky Procházkové na neděli 9. května, tak prosím věnujte pozornost následujícímu. Fašismus se vrací. Zastavme ho. V neděli 9. května v Praze v horní části Václavského náměstí pořádáme o 16 hodin schromáždění řádně ohlášené na magistrátu hlavního města. Na něm vystoupí historička Marie Neudorflová, spisovatelka Lenka Procházková, europoslanec Ivan David, historik Josef Skála, poslanec Jaroslav Foldina a další. V petičním stánku budou moci účastníci podepsat petici týkající se vyšetření kauzy Vrbětice, a požadavku na předložení důkazů veřejnosti. Tušky k podpisu budou připraveny, respirátory si prosím přineste vlastní, aby se i policisté a strážníci mohli soustředit na projevy a nemuseli se rozptylovat jinou činností. Nevylučujeme sice možnost, že Česká televize vyšle štáb, který průběh shromáždění natočí, ale zkušenosti s touto veřejnoprávní v obozovkách samozřejmě veřejnoprávní institucí, nám zabraňují důvěřovat tomu, že vybrané šoty, které uvidíte na svých obrazovkách, vám zprostředkují skutečný obraz událostí. Proto pro ty občany, kteří to do Prahy mají daleko nebo se obávají nákazy, pořídíme vlastní videozáznam, který zveřejníme na serveru Nová republika a na Facebooku dodatečně. Současně poskytneme i odkaz na petici, kterou bude možné podepsat elektronicky. Pěkné počasí zajistit nedokážeme, ale poslech známých protiválečných písní a skladeb ano. Těším se na setkání. S pozdravem Lenka Procházková. Sluší se dodat, že schromáždění pořádá iniciativa nezákladnám a Nová republika. Dále bych vám chtěl říci, že dnes po deváté, po skončení vysílání studia Beta, jehož hostem bude pan Josef Skála, a po desetiminutovém vstupu studia Kladno, půjde poslední část čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Hned po dnešním ukončení této četby vám přinesu první část svědomí proti násilí Stefana Cvajga, které zcela přesně pasuje na dnešní dobu. Tak a pro dnešek poslední informace. Od příštího týdne vám předložím čtení z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina. A věru máte se na co těšit. Než se s vámi pro dnešek definitivně rozloučím, tak už jen řeknu, že písnička nakonec je inspirována vlastně vším, co jste v dnešním monitoru slyšeli. Protože všechno, co se děje, co se dnes děje, má původ v Mamonu, jehož reprezentanty jsou peníze. Teď už se s vámi od mikrofonu Svobodného rádia Studia Kalich a jeho monitoru loučí až do pondělí Ivan Votava. Naschledanou.